to matematika, že prostě, já nevím, to je taký zprofanovaný, jedna plus jedna je dvě a vlastně jako. A, a mně se právě hrozně líbilo, ty jsi teď v nějakém rozhovoru, nebo jsem to slyšel, si říkal, že vlastně jako ta otázka toho, jestli matematika vůbec existuje. Můžeš jenom jako krátce, nemusíš o tom mluvit, já nevím, tři hodiny, já vím, že by se o tom určitě dalo. Víš, jak, jak jsi to myslíš? Jak, jak Je mat... velká debata o tom, jestli matematika vůbec existuje jakožto, jakožto věc. Hmm. A, a já se spíš kloním k těm, kteří tvrdí, že matematik... No teď to zrovna dostal syn za úkol od ze školy. Matematika jako vědecký obor nám lže. Já jsem říkal, ty bude tam asi čtyři chyby v té větě. Mi říct, že, že za prvý si nemyslím, že by matematika byla úspěšně považována za, za vědu. Protože matematika není verifikovatelná. To není, tam není žádný empirický um, pro, pro, protipol. Tam ono... ti do toho skočím. To je no. jako čas, protože to, co čekuje, ten čas, je ten, to další hodiny de facto, že jo. Takže to samý s matematikou. Protože my měřit čas, neznamená, že. To je, existuje, jenom to měří něco jiného rozumíme. My nebo... neměříme čas mě, hodiny měří sami sebe. Že Prostě kývalky, tak, tak, tak přesně tak. A to a samý z tom aby jsme to vysvětlili. Jako že... A ta matematika je ještě méně reálná než čas. Protože ta matematika jako nic nedělá. Ten čas aspoň plyne. Na tom se nějakým způsobem shodneme, že třeba umožňuje změnu. To si dokážeme představit. Když to matematika, člověk se řekne, jedna plus jedna je dvě a tady mám před sebou čtyři postavičky, tak co na tom nefunguje? No třeba to znamínko plus. To třeba neexistuje. Plus člověk těžko potkáte jedničku nebo dvojku, potkáte dvě jabka nebo něco takového, ale ale ne dvojku, a už vůbec ne rovná se. Jo, a už vůbec ne minus čtyři, třeba. Nebo jo, hmm. jako. A což je zajímavé, protože teď se dostaneme do tématu dluhu. Jo. Takže já když už vám mám minus čtyři ovce, tak nic takový jako minus čtyři. A mimochodem, takový hezký vtip. Většina čísel jsou iracionální. Jo? Hmm. Když jsou ty matematiky, tak ta racionalita matematiky je přiznaná v tom, že většina drtivá, nebo no, naprosto. Nekonečně víc iracionálních čísel než než, než, než racionálních. A už vůbec ne. Jo, tak třeba, v jako, jakém smyslu existuje pí, je třeba ze, hezký se zeptat. Jo. Tak pí určitě existuje, protože to je prostě nějaký vztah mezi, mezi obvodem kruhu a poloměrem nebo hmm. průměrem. Ale jako kde to pí, jako sedí, když my ani v roce 2021 de facto nevíme a zřejmě víme, že to asi dopočítat nikdy pořádně mm. nepůjde, takže, takže to pí vlastně jakoby není v žádném, způsobem. můžeme dělat jenom odhady nebo, mm. nebo, blíž a blíž se dostávat k tomu, k tomu, k tomu číslu, ale ono je ukončený, ne? Myslím. Není. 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 Není, není. Není? Není, není. Není. To, kdyby bylo pi ukončený, tak máme rozluštěný podle mě všechny krypto, kryptografie, ale, ale můžeme to rychle vygooglovat klidně. To je, jo, zase výhoda. Jo, to je Ale ryf. to, jestli teda je pi ukončený, tak to si jdu dát pivo. <laughs> <laughs> ale je to možný. Dej tam, dej tam lavi do Google. Uh, The pí... final digit of pi. Něco podobného. No <laughs> asi. Mě přemýšlel to. Hele, to tady... Dokonce. No se... Plhy nebo P P P I, nevím jak to P to je. Jo. Yeah, there's, there's no, no final, final digit. There's no final digit. Tak. Okay. Hmm. And tak there jsme... is no pattern. No, vidíš, Jo, takže, takže, takže to je prostě na, naprosto random věc, která jde do nekonečna. Třeba na to, jaká je tady teplota, nemáme číslo. Hmm. Na to, jak sem vysoké není číslo. Hmm. Na to, hm, jo, prostě to jsou, to jsou, to jsou, to jsou věci, které jdou za. My ani nevíme, kolik má bo, bo Česká republika. A kdybychom to měřili hmm. do de detailu, tak zjistíme, že je nekonečný, protože když budeme obížet kolem každého fraktálovitého kamínku. Ty jsi skoukal na videa konspirační o fraktální matematice nebo něco podobného? No, je to klidně je možný. <laughs> <laughs> Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broucast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.